Zdravím všechny živočišné druhy, vítá vás MrDecimus.cz u tutoriálu, jak si stáhnout a nainstalovat cheat na hru Shake and Fidget. Jmenuje se SFBot. Je to velice jednoduché. Jo? Tady budete na to, stránku vám dám do popisku videa i s tím a dáte si stáhnout. Píšete kód R Z C U a dáte stáhnout. Počkáte, já jenom mezi tím střih. Takže jsem zpátky, už se nám to stáhlo. A já si tady jenom něco nastavím. Nebude to nic s tím SFBotem, jo? Takže protože tady mám takový teď žádám střih. Takže jsem zpátky, už jsem ten problém vyřešil a zpátky k tomu. Vlastně furt ne. Dáte si, rozklikněte si tu složku, která se vám stáhla. Otevřete si SFBot. Ano. A tady to si přemístíte na plochu a rozdělíte to. Tak, on se vám to tak udělá. Potom si to přetáhnete na plochu a zapne vám se to. Jo? Už si můžeme zavřít. Ano. SFBot, prosím, ověřte nastavení a zalijte to. To je v pořádku. Jo? Já už jsem si to tady takhle udělal. Takže budete sedmičky vysta XPčka, to máte tam. Prostě napíšete procento data, procento, otevřete si složku roaming. A tady dole si musíte najít SFBot. Já jsem se našel. Tady to si můžu zavřít. Tady se vám to otevře po znakovém bloku. Tady si dáte username, já nevím, jaký budete chtít. Musí ale jaký budete chtít, pardon. Musí to jméno být, jak se to jmenuje, na váš účet SFG. Já si to udělám. MrDecimus.cz. Já snad nemůžu psát, ne. Decimus.cz. A heslo, to já tam nebudu dávat, protože jenom byste mi ukradli účet, a to já nechci. Tady dáte country, ten svět, tak to napíšete, ale místo 12 nebo nějak si tam napíšete svůj server, nějakým jste. Tady, a dáte to i na server. To je první profil a můžete si tady udělat, kolik chcete profilů. To dáte tady username, ten kámoš, password a znova ten server, mě na stejný jako já. A tady to jsem zapomněl, to budete potřebovat až potom. A nastavíte si to, já jsem na to zapomněl, omlouvám se. To totiž budete muset si zapnout ten SFBot. Ano. A tady dáte potom nastavení. A tady dáte to plusko, takovýto plus. A tady dáte země Czech Republic a dáte ten svět, nevím. Ale musíte mít tady to všechno, jo. A protože tady ty světy jsou až takhle tady dole. My jsme 12, ale napíšete se jméno. Já napíšu moje. Tak. A napíšete tam heslo. Ano. OK. To se vám tady přidá. A rozkliknete to. Ne, tady to jsem přidal. A to by bylo. Tady dáte OK. Jasný. A potom musíte jít takhle sem. Vidíte?
musíte udělat totiž další taková takovost. No a potom už se vám to tady udělá a všechno, tady to jméno, ty jedničky, heslo, country a server, to je všechno stejný. Potom to uděláte i na té druhé postavě, jestli budete mít druhou a uděláte si to. Já si teď nebudu dělat, pak bych jsem to dělal, protože byste viděli naše hesla. A dám uložit. A tady ty nemůžu, protože tam nejsou ty hesla. Jo? Tady dám to. Tady to. A vidíte? Už to jede. Tady to budete. Tady ten výčet, já jsem 8 teprve a nastavuje se to tak, že musíte udělat takhle. Jo. A ještě tady takhle, tady to dáte to nastavení. Tady to otevřete, kliknete na něj, nedáte všeobecné a tady si nastavíte jazyk, C jako čeština, ano. A tady půjdete k tomu. Tady to máte, heslo si tam dáte a ponechat minimálně 25 houbiček, ponechat minimálně 150 zlata. A si musím dát navíc, jak je doby mi to tam dává. Hlídku, já tam mám povolit hlídku, dám tam hospodu, nezačínat úplně před 8, tady to si tam dáte. Takhle, arénu, já si tam dám povolit. Sem dám povolit, pač ještě já to nemám. Sem dám povolit, kupovat vlastnosti, předměty. No, a tady už si to musíte udělat. A tady dám 110 čárka 0. Tady to už udělám normálně takhle, si vylepším štěstí, si tam dáte takhle. To máte na staty. Epický, hodně epický. Tak a dáte sem ještě, já jsem pozemní, takže se musím dát taky výdrž. To dám na všechno. A to jsem tam to štěstí. 10 čárkem 0. A tady to si takhle uděláte, prostě cech, já tam nejenom darování a máte to. To už tady budete mít a normálně vám to bude dělat úkoly, v hospodě, všechno. Takže snad se vám toto video líbilo. Pokud ano a bylo užitečné, zanechte like, odběr a nějaký ten koment. Já se s vámi loučím a takže ahoj.